Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u svého vlogu, protože dneska jsem měl takový zajímavý den, o který bych se s váma chtěl podělit. Celý tenhle ten den jsem natáčel, nebo hlavně tu část dne, o kterou se s váma chci podělit, ale bohužel z technických důvodů se mi nepovedlo zaznamenat zvuk, takže jsem se rozhodl, že to udělám formou takového vlogu, kde vám budu říkat, co se stalo, kde jsem byl, co se dělo. Šlo vlastně o to, že jsem byl pozvaný od českého Google do jejich firmy do Google a tam probíhalo vyhlášení dalšího ročníku Web Rangers, což je takový projekt, který by měl chránit děti na internetu a měl by pomáhat se dozvědět lidem o tom, jaký jsou různý nebezpečí na internetu a vůbec pomáhat tomu předejít, že úplně není všechno bezpečný. Vy možná víte, o čem mluvím, protože já jsem tuhle tu věc sdílel na svém Facebooku, kde jste se i vy, někteří z vás, co mě sledujete, přihlásili. Přihlásilo se asi 500 dětí po celé České republice, což by je úžasný. A vlastně dneska bylo vyhlášení, já jsem byl v porotě, což, děkuji Google, že jsem mohl být v porotě. A bylo to super, bylo to pěkný, prezentovali tam vlastně všichni svoje projekty, ta finálních pět lidí tam prezentovalo svoje projekty a bylo to fajn. Bylo to posledních vlastně pět týmů po dvojicích a mně se hrozně líbilo, jak spolu spolupracovali, jak vymýšleli různé věci, točili videa a dělali zajímavé projekty k tomu, aby se dozvěděli lidi o tom, jaký jsou nástroje na internetu. Všechny tyhle projekty najdete dole v popisku videa, takže se na ně můžete mrknout a určitě se dozvědět i, co Web Rangers znamená, tam je všechny důležitý odkazy. A dneska to bylo fakt super úplně, jako v Google je to pecka, tam prostě je to fakt pěkný a bohužel prostě se mi nepovedl ten zvuk zaznamenat, protože byste viděli i reakce těch lidí, kteří tam byli se mnou. Nedá se nic dělat, ale co jsem chtěl říct, tak v Google mají takovou super věc, tam mají jídlo a pití zadarmo. Je to hrozně chytrá věc, jo. Jde o to, že zaměstnanci nechodí potom na obědy a zůstávají v práci. Je to výborná motivace k tomu, jak donutit někoho, aby zůstal v práci, aniž byste ho jakoby nutili a pouze mu to jako dáte takhle, já se sednu, pouze mu to dáte takhle jako nenápadně najevu, že mu dáte zadarmo jídlo, což je super. No a to se mi líbilo, takže jsme se tam i najedli. děkuju za krásný oběd. A vyhráli to, nakonec jsme vybrali porota, že to vyhráli dvě holčiny, které měly fakt pěkně natočený video, měli výborný nápad, že to prezentovali a že se snažili oslovit i děti ve školce, kteří po jejich nějaké hledání a po jejich nějakým bádání a zjišťování zjistili, že děti ve školce už dneska jsou na internetu a mají Facebooky, mají prostě svoje YouTubeové kanály a nevím co všechno, je to fakt hodně a tak se snažili zaujmout i a oslovit i tyhle mladší děti, takže to bylo určitě super. A já jsem hrozně rád, že jsem se do tohohle projektu mohl nějakým způsobem zapojit. Určitě bude i další ročník a pokud ano, tak zase se o tom dozvíte ode mě. Myslím si, že dnešní den byl fakt super, mně se to hrozně líbilo, mně to přišlo hrozně fajn a hlavně ta atmosféra tam byla taková jakoby pěkná, že prostě jsme tam vyhodnocovali to, co oni tady teďka celýho vlastně půl roku dělali, na čem vlastně oni pracovali a bylo to prostě, bylo to pěkný, bylo to, líbilo se mi to, bylo to fakt super. No a já jsem si řekl, že se o to s váma takhle podělím. Věřím, že to mohlo pro někoho být zajímavý, určitě co je pro vás důležitý nebo na co byste se mohli podívat, tak jsou ty videa a ty další projekty a stránky, které naleznete dole v popisku videa. No a zase někdy u nějakého dalšího videa se na vás budu těšit. Mějte se hezky a ahojda!